No protože v ruce budeš mít dva kyble. A šetří vodu. Takže tu znám tam nějakou hudbu do podtextu. Je to prosím vás na čas. Nejlepší čas vyhrává. Vyhrává hodnotné ceny. Lízátko a bonbon. Takže jsme připraveni. Jsi připravená? Opravdu? Boty? Helmu? Zásahový oblek? No, mám tady bundu, vole, si do toho vlezu. To si tady se boutou modrý. Neháze to, kolem doci. Takže jsme připraveni. Časomíra připravená? Časomíra máma, takže 3, 2, 1, hop! Takže obová boty. Pořádně, chceš jít si škupodat? Druhá, zakáž na hlavu, zaber nějakou bluzi. Super. Prozdí tu mě, vidíš, Maria, chceš to parát. Opasek. Opasek nebere. Tak, Markyble, na lavičku. Bacha, nespadej, mám tě držet? Počkej. Já nebudu ani koukat. Dobrý, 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 dobrý. Výborně. Super. Utíkej. Přes lavečku. Přes. Přesíte hory. Ježíš Maria, tolik škody. Utíkej. Pop. Zaber, zaber. Hodem. Spoj hadice. Chlapi ti to řeknou, jak se to dělá. Zaber, ale čas utíká. Hoří. Takhle nám ta hospoda chytne úplně. Zaber. Spoj lahadice. Utíkej. Zaber ale. Ještě to nemáš. Zopu tam ještě metr. Ještě. Na černého lajnu. Ještě zaber. Hop. Konec. Super. Potles pro ženu. Tak. Smotáme hadice, chlapi se nachystají. Tak tohle, než tady máme tu ženskou, omlouvám se. Ještě je tady jedna. Ještě si nemusím oblíkat gatě. Gatě ne, vole, ještě neoblíkat. Takže oni prostě prostě budou hadicí. Pustíme teďka chlapa, pak ženskou, aby mohli smotat hadice. Takže. Dobrý žíc chlapů. Dobrý to bylo. Otáhneme. Tak. Nachystáme se. Jaký byl čas? Do minuty? Minutu 10, prej. Dnesko to je perfektní. No a trénujeme ještě testo. To dá po minutu. Takže jsme na chystaní. Počkej. Časomíra, máma. Takže utíká s kyblama. Kyble nechá před lavičkou, podleze lavičku, přeleze žebřík. Nespadnou, vezme tam ty hadice, či co to je a utíká. Tak, jinak pro obecenstvo. Je to amatérský hasič za Kroměříž, takže už jednou zradili, tak uvidíme co dneska. Takže jsme připraveni, takže 3, 2, 1, pojďme na to!
a 3 vteřiny na to, aby se oblekl. Nastartuje Tatru. Vypustí vzduch. Dá si helmu. Vezme si oblek. Vezme si nějakou hladičku. Napínat to nemusíš. Tak, opasek. Ale záber, nebo nám to zhoří ta hospoda. Nevím, kam budeme chodit. Tak, a jdem. Šup, kyble. Přes. U lavečky položit. Podles. Pořádně. Přes žebřík. Přelíst. Je to něj naskočil. K sobě rozmotat. Ty bude, jak to vzal. Tak a časomíra, stop, výborně. 0,59. A co, máš to trénovat? Super, takže jeden, další jde ženská. Další jde ženská. Přeslečeme ji. A jdeme na to. Tak. Máme nachystaný obek. Připravení. Časomíra, jak je na to? Připravená? Takže odstartujeme to. 3, 2, 1 a jdeme na to. Boty, bluzu, opasek, nevím, to není potřeba. Na hlavu, proudnicu do kapce, kyble, na lavičku, nerozlínám to, je, výborně. Přes, pod, teď dejte něco do ruky, rovnicu má, výborně. Na to díváš se? Utíkej ještě na tu čáru! Super! Tak, krásný výčet.